Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval jadernou inženýrku, předsedkyni Státního úřadu pro jadernou bezpečnost a místostarostku Pišel Danu Drábovou. Tento díl bude o energetickém mixu, jaderných haváriích a také o důsledcích ozáření. Proto se dámy a pánové již odpojte od okolního světa. Offline Štěpána Křička právě začíná. Dobrý den, paní Drábová, vítám vás po čase v našem podcastu. Dobrý den. Já moc děkuji, že jste si na nás udělala čas. A myslím, že bychom na úvod mohli probrat energetický mix České republiky. 40 zhruba je stále uhlí, které by se mělo postupně tedy ukončovat. Myslíte, že bude potřeba to uhlí nahrazovat plynovými elektrárnami nebo jsou i další možnosti? Na přechodnou dobu 10-20 let se plynovým elektrárnám zcela jistě nevyhneme. Protože jak obnovitelné zdroje a případná akumulace elektřiny, tak nové jaderné bloky vybudovat v těchto dvou oblastech dostatečné kapacity bude trvat. Hmm. A když bychom si řekli, jaké jsou tedy výhody a nevýhody to uhlí, tak určitě ta nevýhoda je na snadě. Tam se tvoří velké množství emisí, podle toho, jak se to počítá zhruba třikrát tolik, než v té plynové elektrárně. Ale zase v těm obnovitelným zdrojům je to stabilní zdroj. Jsou tam ještě nějaké další výhody a nevýhody? Jednou z výhod, dokud tedy máme nějaké domácí zásoby, je to, že je to domácí zdroj. A je to vlastně kromě vodních elektráren jediný primární zdroj, kterého máme na našem území, zatím ještě nějaké těžitelné zásoby a může být použit pro různé účely, nejenom pro výrobu elektřiny, ale také. V centrálním zásobování teplem, také v chemickém průmyslu. Takže o tom uhlí je třeba uvažovat komplexněji. Vy jste ale zmínil emise skleníkových plynů. A tam je nejenom a ta a nevýhoda vlivu na klima, vlivu na životní prostředí. Tam je i stále rostoucí cenové znevýhodnění elektřiny z uhelných elektráren. Můžeme si říci, že na jednu megawatt hodinu potřebujeme jednu emisní povolenku. Pokud ta emisní povolenka stojí 50 až 90 euro, dneska spíše 50, tak si dokážeme představit, že za nějakou dobu Uhelné elektrárny budou ekonomicky při nejmenším na nule. A každý vlastník, pokud jim tedy není stát, tak velmi lpí na tom, aby nějaké výnosy, nějaký zisk z provozu toho energetického zdroje měl. Ty uhelné elektrárny opravdu vzhledem k ceně povolenky směřují k tomu, že přestanou být ekonomicky rentabilní. Ono hmm. konec konců některé země nad tím uvažovaly dopředu, tak si domluvili možnost takzvaných kapacitních plateb. Česká republika v době, kdy ta možnost byla, to bohužel neudělala. Nová vláda nebo ta další vláda se to snaží nějak napravit, ale samozřejmě ta kapitola už je uzavřená a není tak jednoduché ji znova otevřít. Dovedete si představit, co by se dělo v českém energetickém mixu, kdyby najednou se vyply soukromé uhelné elektrárny, protože by ta výroba elektřiny nedávala ekonomický smysl? Já se dost vnitřně spoléhám na to, že vláda najde mechanismus, jak udržet v provozu Uhelné elektrárny, které provozuje Čes. Uhelné elektrárny, které provozují zcela soukromí vlastníci, to je jiný model. Ale na druhou stranu, když jsem se dívala na instalované výkony, které tam jsou, tak to přežijeme. A čistě teoreticky, co by se stalo s naší přenosovou soustavou? kdyby najednou 40% výroby zmizelo nebo by, vypnulo by se? Pokud už bychom neměli nastavěnou tu rezervu v plynových elektrárnách, museli bychom dovážet. Takže bychom A museli bychom dovážet s dlouhodobými smlouvami, dobře ošetřenými, abychom opravdu tu elektřinu pro základní zatížení, ale také pro vyrovnávání odchylek pro ty systémové služby, měly. To není levná záležitost. Nejdražší elektřina je ta, kterou si nevyrobíte doma. Mm -hmm. Ale jinak, co se týče stability té sítě, tak to by nebyl problém. Po následujících 5 deset, to jsem možná optimista, let je pořád odkud dovést. Potom tady máme tedy ty plynové elektrárny tam je na jednu megawatt hodinu potřeba zhruba třetina emisní povolenky. Já jsem ale zaznamenal informaci, možná ji vyvrátíte nebo potvrdíte, že to je spíš o tom, jak počítáme ty emise a kdybychom vzali do úvahy i samotnou tu těžbu plynu, že ve výsledku vlastně se možná tvoří stejně emisí při výrobě megawatt hodiny z plynové elektrárny jako z té uhelné, akorát my pak počítáme jenom přímo to spalování v té elektrárně a tam je to zhruba třetinové. To tak je a vedou se velmi ohnivé diskuze o tom, kolik toho metanu vlastně unikne do atmosféry při těžbě a, a při dopravě plynu. Metan je asi čtyřikrát účinnější skleníkový plyn než oxid uhličitý. A tím pádem je potřeba a, tuhle složku toho životního cyklu a, plynové elektrárny také zvažovat. Ale schoda na tom, kolik je toho takzvaného CO2 ekvivalentu na jednu vyrobenou megawatt hodinu v plynové elektrárně, to fakt není. Tam to rozpětí je tak široké, že se můžeme dostat od té zmíněné třetiny emisí nebo uhlíkového ekvivalentu na megawatt hodinu v plynové elektrárně ve srovnání s uhelnou až třeba na 1,5 násobek. No a já se právě bojím, že to je to, co mnoho lidí zaráží štve, že vlastně si tady vymýšlíme pravidla, jak chceme dosáhnout uhlíkové neutrality. Ale přitom, když se nad tím zamyslíme více dohloubky, tak ta pravidla vůbec nedávají smysl, protože přece musíme tu těžbu plynu brát v potaz a nemůžeme dělat, že vlastně ten plyn najednou se objeví v té elektrárně sám od sebe a že to nedělá žádné emise. Velmi podobné. Je to. Uh s výrobou fotovoltaických panelů. Ony, když už na té obrovské lodi v těch kontejnerech z Číny dorazí do Evropy, tak v té chvíli už jsou to čisté zdroje. Ale co se děje předtím, to nějak, já nevím, jestli úmyslně nebo z zlenosti vytěsňujeme. Protože kdybychom viděli, jak se těží suroviny potřebné pro výrobu fotovoltaických panelů, z jakých energetických zdrojů se pořizuje elektřina na jejich výrobu, kolik emisí spotřebují ty velké kontejnerové lodě, tak bychom si asi přehodnotili, jestli je to čistý zdroj. Konec konců já jsem e, poslouchal i pana profesora Smila a on podobně hovoří i o větrných elektrárnách, kdy říká, ano, když už ta elektrárna stojí, tak je v zásadě bezemisní. Ale než ji postavíme, tak potřebujeme obrovské množství cementu a betonu a při jeho výrobě se produkuje obrovské množství emisí. Pak ta větrná elektrárna bude třeba někde v Severním moři, kde jsou velice nepříznivé povětrnostní podmínky, proto tam konec konců tu elektrárnu stavíme. A ten prudký vítr, slané podnebí, respektive slané větry a voda, která tam do těch elektráren neustále proudí a cáká, snižuje životnost té elektrárny. Takže pak ji musíme, řekněme, po 20, 25 letech obnovovat a zase uděláme obrovské množství emisí. Ale my se tváříme, že když tam ten větrník budujeme, že vlastně jsme uhlíkově neutrální. Ano, je to buď neznalost, nebo lenost přemýšlet, nebo pokrytectví, anebo všechno dohromady. Mm. Pan no. profesor Smil, mimochodem, je opravdu jeden, já bych řekla, ve světě nejuznávanějších Čechů, ale do Česka začíná vlastně uh, pronikat zpětně, protože on je Čech původem samozřejmě, to všichni víme, ale začíná se dostávat do povědomí české pololajské odborné veřejnosti až teď. Hmm no já myslím, že určitě stojí e, za to přečíst si jeho knihy, e, kde se nevěnuje jenom energetice, ale i dalším zajímavým tématům. E, každopádně, e, já bych dokázal pochopit, kdyby jsme v rámci akademické půdy v zásadě filozofovali nad tím, jak snižovat emise a jaký mix by byl optimální a tak dále ale ve chvíli, kdy investujeme obrovské množství prostředků a má to opravdu zásadní dopady do životu lidí i firm tak bych očekával, že ta transformace bude promyšlená a ne, že si budeme abstrahovat od toho, jaké emise vznikají při výstavbě, při dovozu solárních panelů, při těžbě toho plynu a potom vlastně dosáhneme toho cíleného stavu a řekneme si třeba, No tak teď to spočítáme poctivě a zase to budeme předělávat? Nebo já jako myslím, že té falše je v tom až moc? Na druhou stranu, pojďme také vzít na vědomí ten druhý aspekt té energetické transformace v Evropě, podtrhuji v Evropě. Evropa se stává čím dál závislejší na dovozu primárních energetických zdrojů. A to jsou ty, které produkují nejvíce těch emisí. Myslím si, že je záhodno přemýšlet i o tom, že podroužkou bohulibého cíle snižovat emise skleníkových plynů se také skrývá velmi pragmatická úvaha. Potřebujeme, my všichni v Evropě, se zbavit tak, jak to bude rozumně možné, závislosti na všech nejúplně příjemných režimech, které spravují země, odkud dovážíme zejména ropu a plyn. No, já bych to pochopil, kdyby jsme byli vlastně takhle upřímní. V 70. letech se zažily ty ropné šoky. A tak samozřejmě, že se uvažovalo nad tím, jak se postupně zbavovat závislosti na ropě. A konec konců se pak i otevírala Evropská těžba v některých lokalitách, aby se snížila ta závislost na arabských zemích. Ale eh, přijde mi, že eh, bychom to měli takto vlastně lidem říct, no. že jde o to zbavovat se závislosti na režimech, eh, které se k nám chovají nepřátelsky. Eh, já myslím, že drtivá většina Čechů pochopila, že jsme eh, se odstřihli od eh, ruského plynu přestože byl levnější, protože jsme si prostě nemohli v tak zásadní otázce, jako je energetika, dovolit být závislí na zemi, která to s náma myslí velmi špatně. Ale e, jako maskovat to do roušky té zelené ideologie, Přitom vidíme, že to má na každém místě tři trhliny. Mně přijde jakoby trošku falešné a neférové vůči, vůči lidem a té veřejné diskuzi. A také nešikovné, protože lidé jsou všechno jiné než loupí. To znamená, že ty trhliny v té argumentaci velmi dobře vidí. Na druhou stranu, dvě poznámky. Poznámka první, ta myšlenka omezení spotřeby fosilních paliv v Evropě se začala objevovat někdy na přelomu tisíciletí. A jakmile ji Evropa začala artikulovat, tak se začaly objevovat takové hybridní šťouchance právě ze strany Ruska kterému se tohle hrubě nelíbilo. Já pamatuju ty první vlastně za českého předsednictví, prvního v roce 2009, ale ono už to nastalo v roce 2008, kdy se začalo pracovat s transfery plynu přes Ukrajinu a s tím, že se tam tak různě ty kohouty přitahovaly. Hodně se mluvilo o tom, že Ukrajinci ten plyn kradou, což byla jistě částečně pravda, ale nebyl to ten hlavní důvod. Hlavní důvod byl podle mého názoru, že Kreml zneklidněl tou artikulovanou strategií jít od plynu a ropy tak, jak to půjde pryč a omezovat jejich spotřebu. No ale potom ono všechno je v odstínech šedi. Potom jsme znova viděli to, co v Evropě vídáme několik set let. To znamená tendenci spojenectví Německa a Ruska. A ta tenze, která vznikla okolo té strategie omezování spotřeby fosilních paliv, najednou zmizela, protože Německo se rozhodlo, že jeho energetická strategie bude postavená na plynu. Hmm. Hmm. Také se hodně mluvilo o tom, že Rusové financovali některé. Organizace v Německu, které měly vytvářet takové veřejné mínění, aby byl odpor proti jádru, což ve finále vedlo až k tomu, že Německo vypnulo své jaderné elektrárny. Je možné, že to je součást těch hybridních informačních válek. Vzhledem k tomu, já nejsem velký příznivec konspiračních teorií, opravdu ne. Ale vzhledem k tomu, co tak postupně vyplouvá na povrch o hybridním působení Ruska ve Spojených státech amerických ve Velké Británii, já bych to nevylučoval, ale nemáme proto zatím žádný tvrdý důkaz. Logiku, to vše má. Hmm. My jsme slýchávali. 25 a 20 let zpátky, já mám tu nevýhodu a výhodu zároveň, že už to fakt hodně pamatuju, e, nebo měla bych aspoň. Slýchávali jsme teorie, že protijaderná hnutí v Evropě zejména jsou financována těžaři ropy. A to se v tom prostoru pohybovalo opravdu několik desítek let. No, ono to není tak odlišné od toho, co jsme si teď řekli. Uh -huh. uh, jenom... Jenom, jenom, promiňte ještě, k té ropě a k těm prvním ropným krizím po Jom válce v roce 1973, to byl obrovský modernizační a inovační impuls právě pro tehdy už průmyslově vyspělé země, řekněme si pro země združené v organizaci pro ekonomickou spolupráci a rozvoj. Když si porovnáme spotřebu ropy v roce 1973 a řekněme v roce 2020, i když to není zrovna, ale jo, to ještě tak řekněme před covidem nebo na přelomu, Dobrá, tak zjistíme, že poptávka po ropě celosvětově od toho roku 1973 vzrostla na téměř dvojnásobek. Ale v těch zemích průmyslových OECD se zvýšila o nějakých 10-15 pouze. To znamená, že ten ropný šok znamenal velký impuls pro to, aby ty průmyslové země svoji spotřebu ropy. Nechci říct snížili, to se nestalo, ale dále nenavyšovali ten nárůst. Jde za zeměmi globálního jihu, jak se dneska říká. A, a já nevím, jestli se smí říkat rozvojové země, nebo jak se vlastně tahle skupina zemí teď označuje. Ale v každém případě, a zmíním a příklad jedné specifické země, a to je Francie. Francie se v tom roce 1973 rozhodla, že e, jde do masivního využití jedné energetiky. Právě proto, aby omezila svou závislost na ropě, šla do masivní elektrifikace všeho možného. A e, Tohle rozhodnutí, pevné politické rozhodnutí, definované jako národní zájem francouzský, znamenalo, že Francie za 20 let byla schopna postavit 58 jaderných reaktorů. Hmm, to je krásná bilance. Mně možná ještě napadá jedna myšlenka. Jestli se nepletu, tak to byl římský klub, který říkal, jak ropa dojde, že už nás bývá jenom málo ropy. Od té doby vlastně té ropy je víc, protože se spousty objevilo. Je možné, že to taky byla vlastně jenom taková teze, která se vypustila do veřejného prostoru proto, aby se přimělo k, ke změně toho energetického mixu. A aby se v některých zemích, jako třeba v té Francii, spustila ta elektrifikace, výstavba těch jaderných bloků. A jako argument bylo, stejně to musíme udělat, protože nám ropa dojde. No najednou, ne že by úplně došla, ona konec konců stále vzniká jako všechna na fosilní paliva jen ty procesy, kterými se vytvářejí, jsou mnohem, mnohem, mnohem pomalejší než rychlost, s jakými ta fosilní paliva, z jakou ta fosilní paliva spotřebováváme. Ale tyhle odhady, jak dlouho nám ještě vydrží ten, který zdroj, jsou vždycky gumové. Proč? No protože vždycky vycházejí z toho, co už máme Nějak uh, ověřené, že by mohlo být v dispozici, a o čem víme, že to dokážeme technicky a za rozumných ekonomických podmínek vytěžit. Hmm. A tyhle parametry se velmi dynamicky mění. Takže co bylo neznámé, jako ložiska nebo netěžitelné s těmi podmínkami, které jsem zmínila v roce 1960, je úplně jiný šálek kávy, když se dívám na vaší superkávu, než to, co máme dneska. Hmm. Mimochodem, hodně se to řeší i u zlata, kdy známe spoustu nalezišť zlata, ale při současné ceně když natáčíme zhruba 2200 dolarů za unci, se nějaká ložiska ani nevyplatí otvírat, ta těžba by byla dražší, než to, za kolik by se to vytěžené zlato prodalo. Ale jakmile zlato stoupne na ceně, tak vlastně zase se bude moc navýšit ta nabídka o ty nová ložiska, která už bude rentabilní těžit. Velmi podobná situace je s unanem ty otázky, když se začnou stavět jaderné elektrárny, a nebudeme mít nějaké inovativní reaktory, které budou umět využívat jiné těžké elementy transurany, než tedy uran 235, tak na jak dlouho nám ten uran vydrží? To ale se zase odvíjí od toho, že kvůli nízkým cenám uranu a na komoditních trzích se prakticky zastavila prospekce, takže nová naleziště uranu, která zcela jistě v zemích jako je Kanada, Austrálie. Afrika, Niger zejména, i když to zrovna teď není země úplně příjemná, ale třeba se zase stane, a aspoň doufám, že ano, Střední Asie, Kazachstán, Mongolsko, tak v těchto zemích určitě, dají se peníze do prospekce, tak se najdou dost podstatné zásoby. Aha. Akorát tedy o nich zatím nevíme. Každopádně, když se tak bavíme o tom mixu, tak jsme si řekli, že s těmi emisemi je to tedy složitější. Ale mě pořád jako takový úžasný, nespochybnitelný zdroj energie, z toho všeho vychází, to jádro kde, aby jsme byli féroví, také vznikají emise při té výstavbě, jsou to přeci obrovské stavby, ale ty tam pak stojí 50, možná i 60 let, když se to dobře udělá a za tu dobu pak už žádné emise nevznikají, ale dodává se opravdu enormní množství té energie, která je stabilní a která tedy je čistá. Takže z tohohle pohledu to vypadá, že to jádro přeci jenom má před sebou ještě velkou budoucnost. Tak to víte, když tohle řeknete jadernému inženýrovi, tak nemůže říct nic jiného, než že ano. Ono to je dáno také tím, že ta jaderná energie, tedy energie, která se uvolňuje v jaderných reakcích, je ta nejkoncentrovanější energie, kterou ve vesmíru vlastně můžeme potkat. A tím pádem všechno ostatní, co nevzniká v jaderných reakcích, už je rozředěné. A čím více ředíte ten energetický zdroj, tím nevýhodnější pro vás je. Takže jádro všechno má svůj prazdroj, nejenom Plzeň, ale jaderná energie je takový prazdroj všech energetických zdrojů ve vesmíru. Konec konců naše slunce je takový velikánský reaktor, kde probíhá jaderná fúze. A to možná, aby jsme si vysvětlili, jaký je vlastně rozdíl mezi tou jadernou fúzí, která se děje například ve hvězdách a jenom tou obyčejnou nedokonalou štěpnou reakcí, kterou děláme tedy v těch jaderných elektrárnách. na opačných koncích periodické soustavy prvků, protože jaderná fůze, ta uvolňuje teplo ve chvíli, kdy se spojí dva lehké, dvě lehká jádra, obvykle vodíku. Některý z izotopů vodíku. Ale může to být i některý z dalších lehkých prvků. Takže spojíme dohromady dvě lehká jádra. Štěpení, jdeme na druhý konec periodické soustavy prvků, rozbijeme na dvě menší jedno těžké jádro. Mm -hmm. Máme nějakou představu o tom, co se třeba děje v černých dírách, kde ty podmínky jsou ještě daleko extrémnější než ve hvězdách? Jaké typy reakcí mohou tak zhruba probíhat tam? No, abych pravdu řekla, samotnou by mě to zajímalo, ale to mám tak na penzi, protože už se o tomhle co sví, ale abych se do toho ponořila a ještě snad to i pochopila, i když zajímavost když dovolíte, eh, brilantní práce o černých dírách publikoval 1. září 1939 kdo jiný než Robert Oppenheimer. On se vůbec s takovými praktickými věcmi jako jaderná výbušněná, jaderná bomba nezabýval. On byl velmi kvalitní teoretický kvantový fyzik. A, jak říkám, publikoval ve Physical Review 1. září 1939, uvědomme si, co je to za datum, opravdu brilantní práci o černých dírách, nevím, proč za ní nedostal Nobelovu cenu. Nicméně, když už jsme v těch historických zajímavostech, tak ve stejném čísle Physical Review vyšel článek Nilse Bora, a spoluautora jehož jméno mi teď vypadlo, který se zabýval štěpnou řetězovou reakcí. Oba tyhle články by způsobily opravdu velký v dobrém smyslu poprask mezi vědeckou komunitou až na to, že byly přehlušeny v pádem Německa do Polska začátkem druhé světové války. Hmm. No, můj takový oblíbený vesmírný objekt, který si třeba já nechám na důchod jako amatérský fanoušek astrofyziky, tak to jsou magnetary. A možná, že ještě když se ty extrémní gravitační síly propojují s extrémníma magnetickými sílama a dochází tam k různým štěpným reakcím, tak to už asi dokáže ty naše pořád ještě chabé lidské poznatky o fyzice pořádně zamíchat. A přijde mi fascinující, že to pozorujeme, že víme, že to existuje ale že vlastně nedokážeme pořád vysvětlit, co přesně se tam odehrává. Pan doktor Grigár, kterého já si velmi vážím, i proto, že mi dokáže spoustu věcí vysvětlit, právě z tajemství vesmíru, tak říká, no. A za ty tři tisíce let, co my se tou astronomií a tím vesmírem zabýváme, tak jsme pochopili tak 5%. Hmm. No a já teda se vždy, už za mého života se vždycky všechno změní, jo, že jsem si teda říkal, jak ten vesmír nakonec skončí tím, že v něm ustane pohyb, protože se všechny ty částice vypaří a budou nekonečně od sebe vzdálené a tak dál. A pak zase člověk dozví, že by to mohlo skončit velkým krachem a pak zase jsou jiné teorie, jak teda ten vesmír dopadne. Pořád mně přijde, že je víc teorií, než by jsme něco skutečně věděli. To je tak a... Um občas přemýšlím nad tím, že o vesmíru víme zlomek, je to fascinující, máme to oba na důchod, ale vy máte víc času. A, ale vždyť my ani nevíme, co máme pod nohama. My nevíme uh, úplně, uh, co je uh, na dně moří a co je ve větších hloubkách pod zemskou kůrou. Máme na to nějaké teorie? Hmm. Ano. Pojďme možná od těch teorií tedy k tomu praktičtějšímu povídání o tom jádru. Mě by zajímalo, když teda nevíme, jestli na základě nějakých dezinformačních záležitostí nebo jestli se rozhodli prostě sami Němci, že to tak cítili po... Té katastrofě ve Fukushimě. To teďka neřešíme, proč se to tak stalo, ale faktem je, že v Německu jsou vypnuté jaderné elektrárny. Kdyby se tam politická nálada změnila a rozhodli by se je zapnout, je to možné, nebo to už nejde? Kdyby se rozhodli rychle, tak pro ty tři bloky, které odstavili v dubnu loňského roku, by to bylo myslitelné. Na všech ostatních probíhají už tak rozsáhlé remontáže, že si nedovedu představit uh, ekonomickou smysl plnost toho. Mm -hmm. Takže ty, co ještě nezačali rozebírat, tak tam, tam, to jde. Ale ono to asi u té jaderné elektrárny nefunguje, tak jako s vypínačem u elektriky, že si to můžeme vypínat, zapínat, jak se nám zlíbí. Tam jsme, já to sleduji, teda na základě té záporušské jaderné elektrárny, tam je to proces, než se odstaví ten blok. Ten blok v určitých podmínkách, které samozřejmě ta elektrárna a její personál nevítají, musí být odstaven v několika vteřinách. Tomu se říká rychlé nebo havarijní odstavení, když se ten blok dostane do nějakého nestabilního stavu. Ale za normálních okolností odstavování toho bloku trvá hodiny. Mm -hmm. A když tedy pak je ta elektrárna odstavená a čistě náhodou by nějací naprostý hlupáci tam poslali raketu, hrozí nějaký problém, anebo když je to odstavené, tak to ta elektrárna vydrží? Ona to vydrží ve většině případů, i když je ten blok v provozu. Protože ty ochranné obálky nebo kontejmenty, jak se říká, těch jaderných reaktorů jsou opravdu velmi robustní. To znamená, že náhodný zásah raketou země, země, země vzduch by ta ochranná obálka vydržela. Došlo by k nějakému poškození, ale z největší pravděpodobnosti ne k takovému které by vedlo k úniku radiace z toho reaktoru. Na druhou stranu, žádná jaderná elektrárna není projektována na cílený útok raketou typu Kalibr nebo Iskander, abych zmínila ty, které ničí dneska Ukrajinu. A kdyby tam letělo něco takového, tak jediný způsob, jak tu elektrárnu ochránit, je včas to sundat hmm. proti vzdušnou obranou. To by nevydržela žádná elektrárna na světě. A byl by rozdíl v tom, jestli by ta elektrárna v tu chvíli, kdy tam na ní letí, ta raketa byla odstavená, nebo kdyby byla v plném provozu z hlediska úniku radiace? Podstatný. Podstatný, pro. To, že ve chvíli, kdy běží štěpná reakce, tak množství radiace v reaktoru je opravdu enormně velké. Je ale tvořeno takzvanými produkty štěpení, které mají velmi krátký život, měřený poločasem rozpadu. A ten velmi krátký život znamená, že ve chvíli, kdy se ta štěpná řetězová reakce zastaví, ty produkty štěpení přestanou být vytvářeny, tak množství radiace exponenciálně klesá. Velmi rychle klesá. To znamená, čím déle je ten reaktor odstaven, než dojde k porušení těsnosti, hypoteticky při zásahu tím Iskanderem, tak čím déle je odstaven, tím lepší ta situace je. Hmm. No a když teda Rusové teďka straší tím, že chtějí zase tu záporožskou elektrárnu nahodit, tak to dělají kvůli tomu, aby vlastně mohli říct, podívejte, je nahozená, takže když ji odpálíme, tak bude problém, protože když by byla odpojená, a hodně vyhodili do vzduchu, tak vlastně to je jenom lokální, lokální záležitost, rozumím tomu správně. Já si myslím, že jejich přístup je pragmatičtější. Myslím si, že by elektřinu a alespoň jednoho bloku zámporužské potřebovali pro pomoc se zásobováním elektřinou v Rostovské oblasti. Ono to tak totiž léta bylo, že ta záporožská měla přímé propojení do Ruska, do té Rostovské oblasti. Další věc je, že v té jaderné elektrárně je spousta systémů, komponent, které tu elektřinu potřebují a je čím dál obtížnější tam dotáhnout zvenku, prostě protože ta elektrárna jako taková je na frontové linii. To znamená, že ty výpadky dodávek elektřiny jsou opravdu hodně časté což pro tu elektrárnu není nic příjemného. Další věc je, že bloky záporožské poskytovaly teplo pro vytápění enerhodaru, kde žije několik tisíc lidí. V téhle chvíli už jsou to lidé s ruskými pasy a neříkám, že jsou to lidé, kteří tam přišli z Ruska obsluhovat tu elektrárnu, ale jsou to lidé s ruskými pasy, ale nicméně tam žijí se svými rodinami a to teplo pro ně je potřeba zajišťovat. Takže alespoň jeden blok by se hodil, aniž bych Rusy jakože je z ničeho dobrého nepodezírám, tak aniž bych je podezírala z toho, že by ty elektrárně chtěli ublížit, to si fakt nemyslím. Mm – -hmm. No a ještě teda jedna otázka, než tohle téma opustíme. Existuje nějaký myslitelný scénář, umyslný i neumyslný? kdyby ta záporská jaderná elektrárna mohla vytvořit stejnou katastrofu, jako vytvořila černobylská elektrárna, nebo zkrátka dneska už to zabezpečení technologie, to v jakém tečka se nachází ta elektrárna v stavu, vylučuje tu možnost, že by ta tragédie potenciálně mohla být tak velká. To nebylo možné z různých důvodů, ani na samém začátku, když ty bloky byly ještě v provozu. Jsme byli dotazováni častokrát, jestli to bude tisíckrát horší než Černobyl, kdyby se tam něco stalo. No, ani rozměru té černobylské katastrofy by havárie na záporočské nedosáhla. Já, když jsem to měla rychle e, něčemu připodobně, tak se říká, ne, to by nebyl Černobyl. To by byla spíše Fukushima. I tak dost špatný, ale rozhodně mm, ten tlakovodní reaktor, jako jsou na Záporožské, nemá ten potenciál vytvořit katastrofu jako černobylský reaktor. A v čem je ten rozdíl, že, že už by ta katastrofa nebyla tak velká? Ten černobylský reaktor neměl ty základní bariéry, které omezují a zpomalují případný únik radiace. Já když jsem v Černobylu byla, byla jsem na provozovaném bloku a tam, když jste přišel na reaktorový sál, který třeba na Temelíně nebo na té záporožské je uvnitř té mohutné betonové ochranné obálky. Tak u toho reaktoru RBMK jste se díval oknem do plenéru. To je ale opravdu zásadní rozdíl. Druhý rozdíl je v tom, o čem jsme si povídali před chvílí k těm dvěma výbuchům na čtvrtém bloku jaderné elektrárny Černobyl, ani jeden z nich nebyl jaderný výbuch. Jedno byl výbuch páry, druhý byl výbuch vodíku, ale byl to výbuch na jaderném reaktoru. Nicméně to, co chci říct, si, došlo ve chvíli, kdy tam ta štěpná řetězová reakce běžela. A říkali jsme si, že to je nejhorší stav, jaký může nastat. To znamená, ta zásoba radionuklidů k tomu, aby utekli, tam byla ta největší možná. Hmm. Já jsem samozřejmě tak asi jako většina eh, našich posluvačů viděl ten seriál Černobyl. A tam mě zaujalo, že vlastně chvilku potom tom ozáření ty lidi vlastně vypadaly relativně v pohodě, víceméně měli pocit, že budou moci za chvilku z nemocnice jít domů. A až e, asi po nějakým jednom nebo dvou dnech, teprve e, se to projevilo že těma strašidelnýma následkama. Čím je to způsobeno, že to záření vlastně tak dlouho trvá, než se projeví? Ono to záleží. E První příznaky nemoci jsou záření, někteří z těch hasičů měli ještě ráno toho 26. dubna. Ale na druhou stranu, organismus je naprogramován tak, že když vám něco zabije buňky, tak ty tkáně se je snaží nahradit a velmi bojují, aby ty zabité buňky dokázaly nahradit. A až když to nedokážou, což má nějakou časovou prodlevu, tak se začnou ty příznaky projevovat. Mm -hmm. Pokud ta dávka není příliš velká, pak vás to může zabít e, velmi rychle. Ale to už jsou opravdu extrémní případy. E, ještě navíc je to individuálně eh, rozdílné. Já znám kolegy, kteří eh, se na černobilské elektrárně pohybovali, myslím ukrajinské kolegy, a znám je dobře, eh, kteří podle dozimetrů dostali dávky, o kterých eh, my říkáme, při obdržení takovéhle dávky zemře do 30 dnů. 50%, 60%, 90% ozářených. A vidíte, řada z nich dnes už jsou v požehnaném věku, tady je bez nějakých vážnějších důsledků. Takže ono je to opravdu individuálně závislé. Mm -hmm. A dá se obecně říct, že to ozáření třeba zkracuje život, anebo právě na příkladu těch lidí z toho Černobylu vidíme, že i když byli o záření velkou dávkou, tak se mohou dožít velmi nadprůměrného věku. Obecně ten přístup je takový, že každá Dávka záření, každé ozáření, které není zdůvodněno nějakým přínosem, tak tomu je záhodno se vyhnout. Protože to ozáření má dva typy možných účinků. Jedno je to, o čem spolu mluvíme, to znamená ty takzvané časné tkáňové reakce, nemoc o záření, popáleniny, poškození oční čočky, ale druhý, ten je zákeřnější, protože radiace je jeden z faktorů, který umí měnit informaci nesenou DNA. Změna informace v DNA znamená pravděpodobnost nějakou, že dojde k vyvolání onkologického onemocnění. A tím pádem ta regulace o záření se snaží, pokud to lze, tak to záření mít tak nízké, jak je rozumně dosažitelné. Právě proto, aby se zbytečně nezvyšovala ta pravděpodobnost, že někdy tím onkologickým onemocněním utrpíte. Je to poměrně komplikovaná záležitost a ještě navíc příčiny těch onkologických onemocnění jsou nespecifické. Já to řeknu, zní to cynicky, ale možná, že je to ilustrativní. Vy nedokážete říct, když my dva tady budeme ozáření, kdo tu rakovinu měl, má s ozáření a kdo ji má z něčeho jiného a z největší pravděpodobností nedostane ani jeden z nás. Mm -hmm. Je to trošku smutné téma, tak doufám, že naši posluchači ještě se neodpojili. A já ho ukončím poslední otázkou, která je na snadě. Samozřejmě doufám, že nic takového se nikdy nemůže stát a jak pronikám do tajů geopolitiky, tak si i uvědomuju, že čím by Rusko bylo definitivně odříznuté, takže to riskovat nebudou. Ale kdyby prostě jim znovu ruplo v kouli, což se teda děje více, než bychom si přáli, a odpálili taktické jaderné zbraně na Ukrajině. Mělo by to potenciál nějak ohrozit Českou republiku, nebo ty taktické jaderné zbraně jsou tak nízko účinné, že by to zkrátka nikdy nijak nemohlo ohrozit naši zemi. U těch taktických jaderných zbraní si zase můžeme zkusit najít analogii. Vzpomeňme se na bombu, Chlapečka, Little Boye odpáleného v Hirošimě. To je tak horní hranice mocnosti těch 15 kt, kde se ještě o té zbrani mluví jako o taktické. Co tím chci říci? Srovnalo to Hirošimu prakticky se zemí. Ta okamžitá radiace tam byla vysoká, ale následky do větší vzdálenosti těch 15 kiloton nemělo prostě. Ať si říkáme, nebo představujeme, co chceme. Hlavní účinek té taktické jaderné zbraně, ale ono konec konců jaderné zbraně jako takové není to záření. Hlavní účinek je tlaková a tepelná vlna. To znamená destrukce pomocí těch klasických faktorů společných s konvenční výbušninou, jenže mnohem koncentrovanějších na menší hmotnost té zbraně. Když se podíváme na Tokio v roce 1945 v březnu, prakticky stejná destrukce jako v Hirošimě nebo v Nagasaki, ale mnoho tisíc tun klasických výbušnin. Je ten rozdíl. Proč to mluvím? Já si dokonce nemyslím, že kromě psychologické operace to použití taktické jaderné zbraně dává smysl. Protože ve výzbroji ruské armády jsou zbraně termobarické, které nadělají stejnou nebo větší pasikon než ta taktická jaderná zbraň. Hmm. Ale ta psychologická operace, to může být vyhodnoceno strategii, taktiky na ruské straně jako něco, co by mělo hodnotu. Když použiju tohle slovo, i když bych asi neměla, ale tak strategové a taktikové na ruské straně mají úplně jiný způsob nebo žebříček hodnot než my. Dámy a pánové, zde končí první část našeho povídání s Danou Drábovou, ale určitě se ještě neloučíme, již za týden vydáme druhý díl, kde se můžete těšit na jadernou energetiku a její praktické fungování a také se budeme bavit třeba o studiu jaderného inženýrství a dalších zajímavých tématech.